Zdravím vás, tady je Dominikova V tomto videu by jsem se chtěl podívat na to, jak mám nastavenou platformu Interactive Brokers. Projít tady ty okna a to, jak si vůbec můžete nastavit tu platformu podobně, pokud používáte Interactive Brokers, tak na ten začátek to může působit trochu komplikovaně ta platforma, například oproti Tastyworks, kde z mého pohledu to obchodování s obcemi je velmi snadný a, a dobře pochopitelný, tak vám ukážu tady uh, to moje nastavení, uh, který tady používám jak na grafy, tak uh, na zadávání občních obchodů nebo případně nákupy akcí a podobně. Takže uh, tady můžete vidět, že dole mám tady různé záložky, jako je Classic, uh, TVE, Scan, Přehled, Obce, Trhy, Sektory, Dluhopisy, Komodity, Swing Grafy, Swing Price Action, intradenní grafy, banky, uh, akcie, které mají spojení s ropou a technologické akcie, které sledují takový watchlist. Takže můžeme začít klidně uh, úplně tady na tom skenu, protože tady to je záložka, kterou tu, tu, klasi, tu klasickou uh, TVS uh, platformu nepoužívám, takže pohybuju se hlavně tady ve skenech. Uh, v obcích, kde zadávám právě obční obchody, trhy, kde sleduju sektory a podobně. Takže Tady v tuhle chvíli jsem na záložce uh, pro mě skenů nebo watchlistu a tady velmi snadno celkem si můžete uh, zobrazit právě uh, takovýto watchlist, vytvořit si ho a dát si tam akcie, který sledujete. Dát si tam ETFK, já to mám udělám, tak, že uh, tady mám vlastně sektory XLK, XLY, XLI, industriál, energetický, XLU, pak mám tady GLD, zlato, stříbro. Uh, pak mám tady TLT, pak mám tady uh, Spider, Q, IWM, DIA, uh, potom mám tady uh, VIX index, pak mám tady euro, FXE a pak mám tady uh, ETF na ropu, což je United States Oil a UCO, který je více napákovaný. Takže vidíte, že dneska tady mají propad. U United States Oil je pouze minus procento, tady to je minus dvě, jo, minus dvě, dvacet. A na obě dvě, na obě dvě uh, můžete obchodovat obce. Takže uh, tohle jsou pro mě ty nástroje, který rád sleduju, aby se měl dostal vlastně pojem o tom trhu. A tady vlevo můžete vidět vlastně watchlist takových těch velkých a hodně známých akcí, uh, který pravděpodobně všichni znáte. A jednoduše si to propojíte, že pokud na to kliknete, kliknu na McDonald, tak v tuhle chvíli se neděje nic, ale protože mám tady. Uh, skupinu vlastně group windows mám tady nastavenou, tuto červenou tak pokud se teď přepnu tady ke mně na swing grafy kde vám ukážu jak to nastavit tak najednou vidíte, že mám tady McDonald protože mám vlastně vytvořenou taky tu skupinu group 1 červenou, tím pádem jakmile tam někam kliknu uh, tak tak se to změní a nemusím to tam znovu vlastně zadávat, což usnadňuje celkem práci takže v tuhle chvíli, pokud vlastně si vytvoříte úplně novou záložku, stačí tady dole, když dáte vlastně plus, pojmenujete si to, dáte vytvořit a dostanete úplně prázdnou obrazovku. Tak je potřeba jít vlastně tady na New Window a tady, já tuším, že je to Monitor, tuším, že Quote Monitor, můžeme to zkusit dát. Dudududu. Možná, že ne. Ale je to tady nazvaný. Quote monitor, order entry, portfolio, watch list, quote details, trade lock, market debut maker tool. Já jsem to samozřejmě nastavil jednou, takže úplně to nemám jako, že bych teď věděl úplně přesně kam kliknout, ale tuším, že by to mělo být ono. Scanners. Tady si můžeme nastavit samozřejmě různé skeny a podobně, ale myslím si, že je to tohle. Center name. Jo, tak to ne. To není ono, uh, takže to bude nějaký jiný monitor. A teď přesně nevím jaký. Watchlist. Jo, takže je to, uh, je to klasický watchlist, který vidíte, že se vám tady takhle zobrazí. Já mám tady daný dva vedle sebe, takže tímhle tím způsobem vlastně si to takhle můžete překrejt zvětšit si to a začít si sem dávat vlastně ty symboly, že sem začnete psát, dáte enter, vyberete, že chcete tu akci a jedete pod sebe vlastně a takhle si to tam nandáte a tady potom stačí si to jenom propojit, jakmile na to kliknete, vedle si dáte graf a budete ho tam vidět. Jo a ty záložky tady si jich můžete vytvořit opravdu kolik, chcete dát si tam skeny, další watchlisty, portfolio vaše a podobně. Jo, pokud to budete chtít zapasovat vlastně do té platformy, tak je potřeba tady kliknout na uh, tento zámek, který si odemknete a můžete si uh, to okno přímo zapasovat do toho, pak to zamknete a máte to, máte to daný. Jo, že se s tím potom nedá nikam hejbat a jenom můžete vyplňovat vlastně uh, ty data v tom. Jo, takže já mám tady potom ještě daný nějaký další skeny, jako je třeba Option Volume, uh, US Movers a podobně. Tak, takže to je záložka, záložka scan. E, potom e, pro mě tady je důležitá záložka právě obce, e, kde zadávám obční obchody. To znamená, tady vidíte, že mám, já nevím, jedno, dvě, tři okna, e, kde mám vlastně daný, danou obční plat. Tuto, ten ob, já bych řekl, obční platformu nebo řetězec obční, kde můžu vlastně vybrat expirace, a naklikat tady vlastně uh, nějaký spreadový obchod nebo cokoliv budu chtít uh, s těmi obcemi. Uh, mám tady malý graf, denní graf, uh, který mám nastavený uh, velmi jednoduše, mám tam pouze klouzavý průměry, uh, 20 denní 50 a 200 uh, plusy do toho kreslím uh, samozřejmě trendový kanály a podobně, supporty a rezistence, ale je to z toho důvodu, že pokud zadávám třeba nějaký spread a rozhodl bych se teď vstoupit třeba do půd kreditního spreadu. Já jsem ho zrovna tady uh, dneska zadával, uh, jak, to, jak to tady vlastně proráželo nad tu trendlinu. Tak uh, mě zajímalo vlastně, kde, jakou tu úroveň chci vypsat. Takže já jsem, mám hodně založený uh, trading vlastně na vizuální stránce, to znamená potřebu ten graf vidět, vidět ty úrovně. Takže jsem si ho dal sem takhle zmenšený. A v tuhle tu chvíli vlastně stačí jenom jít a říct si, dobře, vypíšu tady pod tou svící 220 a k tomu koupím ochranou 215. Bum a mám tam podkreditní spread a přesně vím, že potřebuji, aby se to udrželo vlastně nad touto úrovní. Je to pro mě vizuální a vyhovuje mi to. Jo, takže vůbec, jak jsem teda přidat, jak jsem přidat vlastně ten obční řetězec. Já tady používám zase, jestli to najdu hned. Uh, používám tady teď se nejsem jistý, ne, option trader, option trader je vlastně úplně další obrazovka. Eh uh, jsem používal právě tuto věc, kde uh, máte vlastně to samé. vidíte, že tady máte tu tabulku, ten obční řetězec, plus se můžete podívat konkrétně k tomu obchodu, jestli tady máte nějaký otevřený obchod. Jo, takže tady vidíte, že mám vypsaný uh, čtyři kontrakty, čtyři kreditní spready na Apple, který jsem tam zadával, aktuálně plus 77 dolarů nerealizovaný PNL. A dá se to dělat i přesto. Já to nepoužívám, protože jsem si vlastně tuto tabulku vložil rovnou sem do toho. A myslím si, že pokud přejdete sem na Option Tools, tak je to podle mě Option Chain. Jo, takže pokud kliknete na Option che Chain, tak víceméně ono mi to ukázalo, že je to toto. Jo, takže já tady můžu zkusit pro vás klidně udělat to, že uh, to tady zavřu v tuhle tu chvíli. Yes, pryč, dám new window, nale najdu tady do záložky option tools, dám tam option chain, boom a mám to tady. A to, co jsem udělal, je jenom, že jsem se to tímto způsobem roztáhl. A tím způsobem a zamknul do toho a potom vlastně jenom tady, pokud chci e, vytvořit put kreditní spread a naklikat to tam, tak jak jsem to dělal, protože ono, když teď půjdete a jenom na to kliknete, tak teď se vám vlastně vypíše ta obce a hodí se vám to sem do toho order entry, ale já si tady zapnu vlastně strategy builder, tady dole, boom, a teď když půjdu, tak udělám 220 a vidíte, dává se mi sem ta noha. A koupit 215, boom, a mám vytvořený spread a rovnou vám to tady napíše, že je to i bull put spread, takže víte, že je to put kreditní spread a tady se nastavíte tu cenu, kliknu na mid, na středovou cenu, zvolím uh, quantity, to znamená objem, boom, podívám se například na profile, tady vám to ukáže, jaký je potenciální maximální uh, zisk, potenciální maximální ztráta, tady máte uh, 2D graf, můžete se posouvat tady v čase vlastně, uh, ty, ta tečkovaná čára, Uh, ukazuje vlastně ten konkrétní datum a ta plná ukazuje ten ex expirační. Jo? Takže vidíte, že u toho kreditního spreadu uh, je to tímhle tím způsobem. Takže to je taky celkem, uh, celkem dobrá, užitečná věc a potom stačí vlastně tady kliknout na to tlačítko uh, Submit Order a v tu chvíli, kdy tam kliknete, tak se mi to zobrazí tady v Activity tabulce, proto ji tady mám kde vidím a případně kde vidím vlastně ty čekající příkazy, které nejsou naplněný a potom tímhletím způsobem šedě, který jsou naplněný a to co, to, co je dobrý na tom, že ono se vám to tam dá a kolikrát vás to nemusí naplnit. Takže vy potom můžete jít kliknout na tu cenu tady a tímhletím způsobem, když bych tam na to kliknul a byla to nenaplněná objednávka, tak tady tu cenu můžu upravit, dám update na tu pozici a zkouším tam zadat jinou cenu, jestli mě ten obchod naplní. Jo, takže vidíte, že zase všechny ty okna mám prolinkovaný. Jo? Mám to tady daný zase uh, do té skupiny číslo 1, do té červený. Bum, bum a vidíte, že všechno se propojuje. Takže uh, když bychom tady dali třeba Nike, tak uh, se mi tady ukáže graf. Uh, tady případně můžu zadat rovnou akcie koupit a nebo tady můžu provést tu obční strategii. Takže pojďme si ukázat další to okno. Důležitý okno, který tady mám je Order Entry. Jo, takže zase, pokud dáte New Window, tak tuším, že by to mělo být Order Entry. Jo, Přímo tady to je, tímhle způsobem. Takže tady se vám ukáže tato tabulka. Tady velmi snadno můžete koupit akcie, pokud byste chtěli teď zainvestovat do společnosti Nike a koupit akcie. Kliknete na Buy, zvolíte, většinou dávám středovou cenu, zvolíte si tu cenu. Tady zvolíte. Uh, počet akcí, který chcete, 1900 nebo jednoduše si to tam napíšete a koupíte si jednu nebo deset jich. Bum, upravíte si to a dáte submit a zase tady v aktivity v activity tabulce uh, se vám to ukáže, můžete tu cenu případně upravit a tam vám to ukáže, jestli se to naplnilo nebo ne. Jo, takže velmi snadno tímhle způsobem můžete koupit i, i právě akcie. A pak mám tady klasický chart, čili window. Takže pokud dáte zase New Window, tak tady chart a kliknout na chart a zobrazí se vám vlastně tady takovýhle graf. Takže teď bych se přesunul právě na ty grafy, kde si ukážeme, jak můžete ten graf si nastavit, co všechno se tam dá dělat, nebo víceméně ne, co se tam dá dělat, ale tak, jak to mám nastavený, já jak to tady používám. Takže pojďme se podívat, tady, tady opravdu tohleto je záložka, kde se pohybuju nejvíc, uh, po tom, co provedu tu analýzu, když chci zadat ten obchod. jo, Skeny jsou takový přehled pro mě. Já vím, že mám tady pak tu záložku znovu a víceméně uh, tam je to, to samý, takže uh, pro mě tohle je ten přehled trhu, že se jenom podívám na to, zjistím, jo. In, akciový indexy všechny dneska v plusu, TLTčko dolů, zlatopropad Uh, jaký sektor je silný? XLK technologický, uh, XLE v mínusu, energetický sektor, uh, euro slabuje, ropa háje, protože uh, je hodně spojená právě s tím XLE. Takže najednou mám takový, na, na pár sekund dostanu vlastně pojem o tom trhu, co se tam děje, tady samozřejmě vidím ty velký známý akce, který sleduje většina investorů na světě a hned vidím, který mají třeba Uh, velký, jsou ve velkém plusu Apple 2.25. Jo, viděl jsem tam paner, pattern, trouhelník. Uh, šel jsem tam vypsat vlastně put, put kreditní spread. Takže když se teď přesuneme tady na grafy, tak uh, tady v tuhle chvíli mám záložku trhy. A pro mě vůbec analýza. Uh, myslím si, že celkově obchodník by měl strávit minimálně pětkrát víc času analýzou grafů a případně i fundamentální analýzou, pokud obchodujete na základě fundamentu nebo obojího dohromady, než samotným obchodováním. To, že tam půjdete zadat ten obchod, to je úplně ta konečná fáze, konečná pasáž. To je ta věc, která vám nevydělá peníze. Jo, to je jenom kliknout, provést obchod, není nic náročného, vyberete obce, vyberete akci, zvolíte cenu a kliknete na jedno tlačítko, čili na dvě kliknutí jste schopni nakoupit dneska akcie nebo zadat nějaký obční obchod. Ten problém přichází samozřejmě jaký, kde, na jakou akci, jakou strategii, na jak dlouho a podobně. Takže právě proto si myslím, že ta analýza je důležitá a víceméně uh, pro mě dobrý obchodník je ten obchodník, který právě stráví minimálně pětkrát víc času analýzou než samotným obchodováním a čeká, než ta cena přijde za ním. Než ten uh, graf, než ta cena se nastaví nebo uh, lépe řečeno se dá do toho nastavení, který ten obchodník obchoduje. To znamená, čekáme na to, až to přijde za náma a pak jdeme rovnou a bez emocí tam vlastně zadáváme ten obchod, stanovíme si limity, nastavíme money management a necháme uh, ten průběh tím, tím uh, tomu trhu, uh, ať, ať se projeví. Jo, takže tady v tuhle chvíli, pro mě grafy jsou hodně důležitý, protože ten trading mám založený na vizuální stránce, jak jsem říkal. Takže v tu chvíli mám tady čtyři grafy, všechny jsou na denním grafu, všechno jsou to denní grafy. A vidím, sleduju tady vlastně Spider, Q, IWM, DIA, což jsou uh, více méně ETF na akciový indexy jako je S&P 500, NASDAQ, IWM je Russell 2000 a podobně. Jo, tady to jsou Diamondy, Diamonds. Uh, takže uh, v tuhle tu chvíli, když se podíváte na ty grafy, tak opravdu mám tady čistý graf, pouze tam mám klouzavý průměry a zakreslu si do toho uh, trendliny. Takže trendlinu tady nakreslíte velmi snadno, protože jediný, co je potřeba, je kliknout myší, táhnout někam a máte nakreslenou trendlinu kterou pokud chcete smazat, kliknete pravým, dáte remove a máte ji pryč. To, co se mi tady líbí a uvidíte to na té další záložce, je, že Interactive Brokers dokáže promítat ty trendliny do dalších časových rámců. Takže to nakreslíte jednou a vidíte to na měsíčním grafu, na týdenním, na denním, na pětiminutovém a podobně. Což je, což je hodně dobrý. Ani jsem to nemusel nějak nastavovat, rovnou mi to tam defaultně tohleto začalo dělat. Uh, možná, že když teď bychom dali tady, že si tam zadáte právě to nový okno toho grafu, tak vidíte, že je poměrně doz jiný, než je například tady to. Uh, vidíte tady objednávky, uh, máte tady nějaký, nějakou další lištu a podobně. Většinou se vám to tam zobrazí ještě s tím volume, což není na škodu, můžete si to tam klidně nechat. Uh, každopádně já to mám nastavený tím způsobem, že jsem tady velmi snadno dal u tohoto křížek. Tady u toho jsem dal taky křížek. Tady jsem dal malinko odsazení, aby to nebylo nalepený úplně takhle dole. A tady, protože mi vadilo, že je to nalepený úplně uh, na té krajní ose u, te, u té ceny, tak jsem vzal tady dole tuto šipku malou, která je skoro neviditelná. Vezmete a takhle to popotáhnete, a najednou to bude končit tady. A najednou mi to dává o něco větší smysl. Takže. To je takový úplně základní jednoduchý nastavení, který jsem tady udělal. A v tu chvíli jsem neudělal nic jiného, než že jsem šel pravým tlačítkem kamkoliv a dal jsem add tady. Tady jsem dal moving averages a tady jsem dal simple, kde ho máme simple moving average, jo average. Boom a máte tam Simple Moving Average. Samozřejmě je tam defaultně tuším 8 denní, takže kliknete zase pravým tlačítkem myši na tu čáru, dáte Edit Indicator, tady se vám zobrazí tato tabulka, vidíte, je tu teda 9, 9 denní, takže si to přepíšete na klouzák, který chcete, 20 denní upravíte si barvu, pokud chcete, dáte OK, dáte Apply, vidíte, že to má jinou barvu, je to 20 denní a v tuhle chvíli nemusíte jít znovu touhletou cestou, ale to, co se dá udělat, je, že si tady rovnou najdete Moving Averages, tady si kliknete na další Simple, kde ho máme, Simple Moving Average, dáte Add, tím se vám přidá sem, zase 9 dení, takže dáme 50, změníme barvu, dáme OK, dáme Apply, boom a máme tam dva. Jo, nevím, proč jsem žlutou, je tam modrá, ale jednoduše si to takhle můžete změnit. OK, a teď by tam měla být žlutá. Boom. Jo, a takhle si tam dám vlastně ty klouzové průměry, pokud je používáte, tak tímhle tím způsobem pak dáte OK a máte vlastně ten graf. Zase odemknete, nastavíte, zmenšíte, dáte vedle sebe a poskládáte si tam tu obrazovku, jak potřebujete. O tady si jinak o, zvolíte vlastně, jestli chcete, samozřejmě hodinový denní, týdenní a podobně. To, co je docela dobrý je, že tady si můžete zvolit například, že chcete pět let víkly svíčky za posledních pět let. Bum, A máte tady přehled za posledních pět let, jak vypadá na IKEA, kdy jedna svíčka představuje jeden týden. Jo, tohle je docela, docela dobrý, že že nemusíte tam fur rolovat v tom grafu a podobně. Takže tímhle tím způsobem vlastně si nastavíte ty grafy a můžeme se jít podívat dál. Dál tady mám vlastně sektory, kde mám tři okna úplně stejně nastavený. Jde jenom o to, že mám tady taky stále denní grafy, protože jsem převážně swingovej obchodník, takže sleduju hodně denní grafy. Mám tady XLF, finanční sektor, XLK, XLU, XLY, XLI, XLE. Takže mi to dá trošku pojem o tom trhu. Takže přece jenom z toho skenu můžu se na to podívat. Uh, vidím, že XLE je v mínusu, ale chci se podívat na to, jak vypadají uh, konkrétně ty trhy. Tak vidím XLE, tady prorazilo pod support, boom a podobně. Já už, už můžu ten graf nějakým způsobem analyzovat. Takže to je tato záložka. Potom mám tady dluhopisy a komodity, respektive mám tady ještě FXE, takže je to taková záložka nejúplně tady v tuhle chvíli dobře popsaná, ale vidíte, že mám tady TLT, který samozřejmě koreluje většinou obráceně než akcie. Že pokud TLT jde nahoru, akcie jdou dolů a podobně, ne vždycky to tak úplně platí. Zlato, velmi podobný, taky z mého pohledu důležitý nástroj nebo aktivum, který, který sleduju, tady mám ropu, United States Oil, tady mám euro. Jo, ty grafy jsou zase úplně stejně nastaveny. Pak mám tady swing grafy, kde se dívám na měsíční graf, týdenní graf a denní graf. Tady právě můžete vidět na tom týdnu, že jsem právě zvolil dva roky za na týdenních svíčkách. Takže vidím, jaký to má vývoj za poslední dva roky, ta akcie. Tady vidím uh, měsíční... Graf a tady vidím týdenní graf a zase ty klouzavý průměry, které tady jsou. Stačí jenom, když potáhnete vlastně na, na myši kolečkem vlastně nahoru dolů. Tímhletím způsobem si ten graf můžete oddálit nebo úplně přiblížit, což je docela dobrý, nebo si tímhletím způsobem ho projet zleva doprava, takže. Uh, já vám to tady teď ukazuju, to Interactive Brokers protože pokud jste v live LiveRoomu, tak víte, že uh, já převážně používám právě pro analýzu TradeStation a TradeStation je pro mě platforma na, analý, na analýzu číslo jedna ale když cestuju, tak v tu chvíli já jsem vlastně na mém notebooku, na Macu a TradeStation na Macu nefunguje respektive funguje, ale musíte mít paralel s nainstalovaným Windowsy a tam mít TradeStation, což je docela komplikovaný, takže uh, jsem říkal, stejně obchodů nebo můj větší účet je, kde, kde spravuju většinu svých peněz, je právě u Interactive Brokers. Takže používám jednoduše tuto platformu a musím říct, že to není vůbec špatný a dá se, dá se na to rozhodně zvyknout, i když TradeStation je v něčem určitě lepší. Ale na druhou stranu tady najdete taky věci, které který jsou třeba o něco lepší než v TradeStationu. Takže Není to, není to, opravdu vůbec špatná platforma i na ty grafy. Tady potom mám záložku Swing Price Action, kde mám prostě jenom grafy. Jenom cenovou akci, kde sleduju svíčkové formace, trendy i bez klouzavých průměrů, protože já si myslím, že čím víc indikátorů do toho grafu nadáte, tím je to horší. Nakonec zjistíte, že jde opravdu hlavně o tu cenu a de facto i ten fundament je naceněný v té ceně. Takže opravdu na základě té technické analýzy jste schopni zjistit, Téměř všechno, co potřebujete k tomu obchodování. A uh, jednoduše Jerry, uh, tady soused otevřel dveře. Uh, tak jednoduše vlastně se dívám jenom na tu čistou price action. Protože jenom když se podíváte uh, tady do toho, tak přece jenom ty klouzavý průměry můžou vás malinko zmást. A tady je to úplně čistý. Jo, takže právě proto mám tady tyhle dvě okna, jenom se překliknu mezi tím, ujistím se a provedu tu analýzu. Pak mám tady intradenní grafy, kde mám vlastně jenom cenu. Tady mám teda ještě objemy, abych viděl, jestli ten pohyb je na nějakém větším objemu nebo ne. Takže to volume vlastně je v tom grafu, stačí tady kliknout jenom na ten histogram a objeví se vám tam. Jinak intradenní grafy sleduju tady, pro mě je to takový, já to nazývám takový dlouhodobější intradenní graf, což je 15 minut, 30 minut a hodina. Většinou tyto, tyto grafy používám pro načasování do vstupu uh, do toho swingového obchodu. Takže když bychom se podívali tady na Apple, tak tady můžete vidět vlastně ten trouhelník, který mám zakreslený z denního grafu. Tady jsem viděl vlastně ten break na tom 15-minutovém grafu, konsolidace, pravděpodobně squeeze, velký objem, nadprůměrný objem a cena, cena pokračuje dál. Takže jsem to použil jako načasování do vstupu. Na denním grafu a de facto jsme tam chytli už víceméně většinu tohoto pohybu, což zajistilo to, že se ten obchod dostal vlastně okamžitě do zisku a v tuhle tu chvíli tam máme nějaký prostor. Tak pak mám tady záložky, kde mám víceméně jednotlivé akcie a mám je vždycky zaměřený v tom konkrétním sektoru. Takže vidíte, že tady finanční sektor, respektive banky, mám tady Bank of America, Goldman Sachs, Morgan, Stanley, JP Morgan, můžete přidat Wells Fargo a podobně. A zase je to pro mě jenom důležitý na ten přehled, jak se daří bankám. Pak mám tady ropu a akcie, které jsou hodně závislé na ropě. Jako je Halliburton, XOM, Chevron a podobně. Jo, pak mám tady technologické akcie, jenom výběr, ty veliký. Apple, Microsoft, Google... Amazon, ne všechny jsou úplně technologické, jo, Amazon je tuším v konzumním sektoru XLY, takže Uh, já jsem si to tady jenom nazval, vidíte tag, tag 1, uh, takže můžete si to udělat jak chcete ještě vám dám tady uh, dobrý tip, pokud budete si chtít těch oken vytvořit víc a budete používat toto nastavení, který si jednou uděláte, klidněte pravým tlačítkem, dejte copy tab nazvete si to jinak, dáte OK, boom a máte tam uh, úplně stejný Nastavení A v tuhle tu chvíli si tady můžete uh, dávat uh, nějaký, nějaký další akcie, který sledujete. A máte to. Jo? Jenom nezapomeňte tady nemít to prolinkování. Group Windows nemám žádný, jo? protože nechci tady, aby když kliknu tady na ten scan a kliknu, já nevím, na GoPro, tak nechci samozřejmě tady, aby se mi to změnilo. Tady to je pořád stabilní, to samé je i na trzích, to samé je na sektorech, pouze, to samé je i tady dluhopisy komodity a měny a pouze na, těch swing grafech a na tom, chci, na tom intradením chci, aby se to měnilo. Jo, a zároveň se mi to rovnou změnilo tady na záložce Tady na záložce vlastně na té obční a mohl jsem tady nakoupit akcie, nakoupit obce, vypsat spready a podobně. Takže bylo to takový uh, tak, takový všeobecný, uh, si myslím, takový všeobecný přehled o Interactive Brokers. Myslím si, že to není vůbec složitý podle tohohle videa si to můžete nastavit velmi podobně tak, jak to mám já. Vidíte, že to nemám nijak složitě nastavený, a ty obchody uh, jdou tady zadat. Uh, Poměrně, poměrně snadno. Takže pokud byste měli jakýkoliv dotazy k tomu, napište mi komentář pod toto video, jestli vám to pomohlo, co byste případně chtěli ještě slyšet, vidět, jak se tam dělá a podobně, a můžu na to případně připravit nějaký další video. Jinak pokud nejste u nás v Live Roomu, tak dole pod tímto videem najdete odkaz, kde kam se můžete připojit. Vysílám tam dvakrát týdně zpravidla v úterý a ve čtvrtek od 8 do 9 hodin večer, takže vlastně obchodujeme tu zavírací seanci americkou, soustředím se na americké akcie, obchodu s obcema, spreadový strategie, dlouhodobý obce, i krátkodobější uh, spready a nahé obce, takže uh, připojte se tam a uh, tam můžu případně odpovědět na dotazy, ukázat v platformě živě, cokoliv budete chtít, uh, pokud, pokud to zvládnu. Takže já doufám, že to pomohlo a vidíme se u dalšího videa nebo v live roomu.